We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Let me go.
Также. No. Zdravíčko. Ček, bojím. Já jsem teď tady tam další stream, že se zde na Twitchi. Po další době zase. Tak k nás jdeme. CCA. A zdravím Sovátko. Jak pak se vám bere? Anyway. Tento mikrofon je mono? Ale to se dívám na OBS, kde vypadá, že tento mikrofon je mono. Nevím, jak je to s kvalitou toho zvuku, protože tento mikrofon zkouším na streamu poprvé. Je za případný potíž, že se omlouvám. Vlastně si vyzvím. Hezký večer i tobě. Třeba můžu se pozíčovat, jestli... Asi mám teď. Zdravíčko Pulkanu. Omlouvám se všem, kterým jsem právě svým kašlíkem rozjebal jejich ušní orgány. Na to si ještě budu muset zvyknout, protože tento mikrofon je zcela nový a já ho používám poprvé na stream. Jednou jsem s ním týpal tím. Ale to není podstatné. Navíc konečně byste nemuseli slyšet moji klávesnici při streamování, což je super. Ale jde to, co u tebe, Pulkanu. Já doufám, že ten zvuk teda funguje jak má. Nenastavoval jsem s tím mikrofonem nic. Takže doufám, že jde všechno slyšet dobře, jak, au, tak, jak má. A se jdu mezi tím podívat, co si můžeme dneska odstreamovat. Máme tu ještě furt rozehranou tu mafiu. Nebo toho Jump Kinga. Už nějaký ten pátek máme rozehraný. Neboj, zase se brzo uvidíte. Určitě. Sonic Adventure 2 tu máme rozehranýho. Stalkera tu máme samozřejmě rozehranýho. No, takže tu máme rozehranýho. Hele. To určitě vydržíš. No, takže co pak si dáme? Ale si tu mafiu, abych mi konečně rozehrál. A to tu ještě bonus nastavit, takže to potrvá.
A stále se mi nedostal odpovědi, jak je to s tím mým mikrofonem, jak je to s mým zvukem, jestli je všechno v pohodě. Stále jsem neměl tu odpověď od vás. Tu vaši zpětnou vazbu. Super. Ale já klidně můžu zvát. No, lag nemám, jakož pracovní snímky mám nula. No jako konečně mám i popfiltr. Poprvé po těch x letech, co streamu, mám i pod popfiltr. Já to měl už nastavený jako kot. Teďka to spadne, ne? Jako obvykle. Takže tak. Navíc, no, jak jsem říkal, spadne to. Navíc to má i svůj vlastní stativ, takže další plus, jelikož mi to nemusí zavazet to rameno. Takže tak. A to jsem to chtěl udělat ještě předtím, než jsem... Děkuji za follow, Sováko. Doufám, že svýho followu nebudeš litovat. Takže se uvidíme častěji. A já vypnu hudbu. Jo, chtěl jsem změnit hru. Už nevím, co jsem chtěl. Tak, vypnu. Protože mi tu chybí jakýkoliv můj mod. Všichni moji otroci se na mě dneska vysrali. Super. Teda chci říct moji milovaní, věrní, poddaní jménem moderátoři, jménem nejvyšší členové tohoto chatu, kteří si určitě dobrovolně vybrali to, že budou pro mě sloužit. Ehem. Vůbec je nedržím doma ve sklepě. A nedávám jim najíst, teda dávám jim najíst, to vlastně nedávám, protože je nedržím, jdeme hrát. Já už se ani nepamatuju, kde jsme skončili posledně. Bing video. Tak, nahrát hru. Dělí obchod, honička. Zdravím, Venceslav. Jak pak se vede? A kdo pak mi zase píše na Instagram? Tá, na Instagram, na Discord. Můžeme ty platformy. Jaká loď? Jo, tahle loď. Jako myslíš té mafii? No, k té se ještě dostanem. A já už vím, ve které misi jsme. Hele. Žiju. Takže se mám asi dobře. Zítra mě čeká zápočet. A pak mám... V pátek 13. mám první zkoušku. Její... Nevybouda se. Kam vůbec mám jet? Jo, tam je. Pozor, kote. A už jdou po mě policajti, jej. On mi vběhl do cesty. Já za to nemůžu, on mi vběhl do cesty.
Já se stejně musím otočit zpátky, protože tu mám tam nahoru nedostal. Kokoti! Ano, v pátek 13. Jo. Hej! Mám pocit, že jsem někde někoho nechal. Ale to není podstatný. On určitě nebyl nevinný, on určitě podváděl svoji manželku. To byla karma. Říkám, určitě nebyl nevinný, určitě podváděl svoji manželku a ještě k tomu vedl drogové doupě. Nějak by přece nechcípnul. A neběhl by pod kola. On by tam běhl sám. Já za to nemůžu. Rozhodně nejsem já ten, kdo je součástí nějaké mafie. Ty vy kokoti! Rozbijte ten drahý alkohol! Mám pocit, že jsem někde nechal Polího. Ale to není podstatný, ještě mám sama. Ten mi bohatě stačí. Pak prostě dojedu za tím závěrem. Tome? Kde jsi nechal Polího? Nikde vypadal po cestě. A teďka si zaskáčeme. Jo, a proto mám tady jeho hápk. Ne, nesrážej policistu. Mám pocit, že to auto je maličko poškozený. Maličko. A proto jdu s ním skákat ze schodů. Protože co jinýho dělat, když vezete křehkou... Když vezete křehký alkohol, než skákat po schodech s autem. Rozhodně nerozbije ty lahve alkoholu. Ují. Já jsem v Hobokenu. Ježi. Nechte mě žít. Jak tato kraxna mohla překročit povolenou rychlost. Aha, já jedu z kopce. To bylo, co jsi vysvětloval. Můžu skákat rukama? Dojel jsem tam, sice mám auto prakticky na maďaru, ale dojel jsem tam. Poškození polovinu, ale jsem tady. Tak to vypadá, že nám Morello zase překazil obchod, pane. Pořád se nemůžeme zbavit tý zatracený smůly, šéfe. Chlapci, nebudete tomu věřit, ale je to přesně naopak. Ten, kdo si tentokrát myslí, že měl smůlu, je Morello. Cože? Dneska jsem se dozvěděl, kdo ve skutečnosti byl pan Vickitz. A? Vickitz nebyl ve skutečnosti z Kentucky. Byl to zlodějíček, který Morellovi ukradl zásilku toho nejlepšího zboží a chtěl nám ji prodat. Morello si tedy teď nepřipadá, že nám znovu skoro překazil obchod, ale že my jsme mu vyfoukli auto jeho nejdražší whisky. Takže náš byl obyčejný vychcanej podvodník, co krade jiným lidem zboží. No to se povedlo.
Na to se napijeme. Další úspěchy, chlapci. Intermezzo. Konec prohibice. Konec prohibice v 33. Z toho jste asi radost neměli, co? Konec zlatých časů. Tak trochu, ale mělo to i světlejší chvilky. Nakonec jsem se opravdu oženil se Sárou a narodila se mi dcerka. Bylo to docela šťastný období. Ale i v obchodě šel život dál. Na prohibici jsme vydělali ohromný prachy, se kterými jsme se mohli pustit do spousty jiných obchodů. Hodně věcí se legalizovalo, měli jsme normální firmy, byli jsme úplně legální, stavebnictví, doprava, restaurace, ovládli jsme některé odbory. No a pak tu byl samozřejmě hazard, herny, loterie, byli jsme na tom vlastně skvěle. Jenom drogám jsme se snažili vyhýbat, i když to nebylo kolikrát jednoduchý. Ale černota jako černota, ne? No to jste navomil. S drogama přicházejí velký prachy a ještě větší průsery. A když má někdo průser fízlama kvůli drogám, udělá dobře, když se přizná. Když ho čapne jeho rodina, rovnou ho odělá. Drogy jsou prostě tabu. Co pak existuje nějaký tribunál, který to posuzuje, nebo co? Jo, něco takovýho. Bosové rodinci zvolejí kápady tuty kápy a pak řeší velký problémy a stanovují pravidla hry. Takže zločinci, kteří porušují zákony, mají vlastní soud, který jim zákony stanovuje, a pak je soudí. No to je úžasný. Zákony nejsou žádný neměný slovo boží. Vymýšlejí lidi a jiní lidi si můžou vymyslet jiný zákony. Každá země na světě má jiný zákony. To si vždycky jenom někdo, kdo má velkou sílu, prosadil svoji vůli a záleží na každém, jestli bude sloužit někomu cizímu, nebo jestli si prosadí svoji vůli. Proč by se měl Don omezovat vždycky, když si skupinka bláznů něco vymyslí? Prohibici vyhrála mafie se svýma zákonama. Hrstka chudejch, nevzdělaných přistěhovalců ze Sicílie byla silnější než USA se svýma všema zákonama, soudama i policií. Tomu já říkám výkon. Přes všechny ty vraždy, všechno utrpení, které se okolo nich šíří. Ale vy si myslíte, že mafie si zabíjí nevinný lidi, jak si ji zachce? Mafie trestá ty, kteří porušují naše a většinou i ty vaše zákony. Bohužel, my nemůžeme někoho zavřít do vězení nebo mu dát pokutu. A každý, kdo se s náma dá do spolku, ví, co ho čeká, jestliže nás zradí. Lidi lžou a kradou a takových parchantů, co mají neuvěřitelnou radost, že okradli mafii, je asi stejně jako mafiánů, co mají radost, že podvedli stát. A co výpalný, krádeže a přepadení, ha? Všichni poldové přece taky nejsou svědci. Žádnej Don nenabádá svoje lidi, aby jen tak někomu škodili. To, co dělají na vlastní pěst, není naše starost. A co se týče výpalného, divil byste se, kolik lidí chodí za Donem o radu nebo o pomoc sami. A rádi za to zaplatí. Don je vážený člověk, ale ne každý Don je jako Salieri, to je pravda. No vidíte, ten váš systém funguje, ale víte proč? Protože jste banda egoistů. Nezáleží vám na něčem, než jenom na vašem prospěchu. Všechnu energii vkládáte jenom do toho, abyste se měli jako prasata v žitě. Proto jste tak úspěšní. Staráte se jenom o sebe. My se staráme o všechny. Pár policistů musí zařídit bezpečnost pro všechny bez rozdílu. A to dá mnohem víc práce. To je sice pravda, ale Dona můžete ze svý péče klidně vynechat. Ten se o sebe postará. A co vy? Proč tady sedíte vy? Konečně tu mám nějakého otroka, chci říct, svobodně pracujícího moderátora, který se na práci určitě, kterou práci určitě dělá dobrovolně. A Tome, to je dobře, že jdeš. Už jsem se bál, že se tě nedočkám. Dobrý den, pane. Co se děje? Ale představ si. Celý týden jsem se těšil, že si dnes zajdu k Pepému do restaurace na oběd a můj osobní strážce se zrovna dnes omluvil, že je nemocný a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl a nerad chodím do společnosti sám. Nevadilo by ti tam se mnou zajet, viď? To určitě ne, pane. No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Máš s sebou pistoli, Tome? Jo, mám. Myslíte, že ji budu potřebovat?
Aha, to snad ne, ale jistota je jistota, vždy to znáš. Tady máš klíčky. Takže se zahrám na bodyguarda. Dobře. Oh. Sorry. Spadl jsem si tlačítka. Nechtěl jsem buchnout do tvýho drahýho auta, určitě bylo drahý. A co jinak, Katie? Jak pak se vede? Taky to jde. Až na to, že teďka mám překročenou rychlost, co to se vyjel od Salieriho. To si nevšimej Salieri, já je ztratím. To určitě bylo úmyslně. Chtěl jsem tam být co nejdřív. Oh, ne, já se vyhnu. Dávej si pozor, myslel jsem, že umíš řídit. Umím řídit. Jo, umím. Naprosto umím řídit. To víš, měl jsem ti udělat v žaludku místo na tu pizzu. Protože určitě bude velká. Nebudu stát. Takže teďka ještě musím se třást. Super. Proč já si to vždycky takhle zavařím? Ach jo. Ují. Ježiš, tam jsou další. Kokoti! Je? A to je za 360 stupňů. Pečko. Co jsi to právě provedl? Proč jsi právě promazal chat? Jinak tě to zdravím. Jak pak se vede? Vítej další otroku, teda chci říct člověku, který si dobrovolně vybral tuhle práci pro mě a rozhodně ho nedržím ve sklepě a určitě mu dávám nažrat. Teda chci říct najíst. Co ty kity, máš všechno, co potřebuješ v tom sklepě, chci říct, v tom rozhodně krásným hotelu. Ty vole. Já si tu herní dobu prodlužu jenom kvůli tomu, že jsem neschopný kokot. Tak příště, až tam pojedu za tebou, tak tě ho dovezu, co ty na to? Nechte mě vy kokotí! No, a kde ho v tom sklepě jinak chceš sehnat? Teda chci říct... V tebe doma. Dneska si nějak přeřekávám. To bude tím, jak dlouho se nestreamoval. Já nevím. To se ještě nějak vymyslí. Do prdele, kurvenej strážník.
Já už jsem ztrátil to pátrání, kdyby tam nebyl ten skurvený kokot. Musím se třást ty policajty. A kde se čekat? Musím zbavit těch policajtů. Já vím. A kde se čekat? S Poldama na voca se to asi nepůjde. Tr hubu. Musím se třást ty policajty. Nejedeme už nějak dlouho, se musím zbavit ne? těch policajtů. Nejedeme dlouho, vždyť už tu čekáme. Trošku jsem vončil auto, maličko. Já nevím. Peťko tu něco zkouší. Hej, ty, co pak by si zdala k večeři, pečenou kočku? Teda... Konečně. Mám hrát. Chci vzít nějaký pečený maso? Co by si zdala k večeři? Jerry, vítám vás, to jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Done. Pochvál. Jak zase? Ty jsi mi neříkal, že jsi nějaký kary já. Tak jak jsi měl vědět, že budeš mít zase kary? Já jsem vzala bušníka. Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. No jo, nebudou. Budou se pít zemci. Teda co? Dáte si ještě něco, Done? Mám tu výborné kianty. Opravdu? No tak to jsem s ním, Pepe. Já myslel, že jsi obědvala ve škole. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vaří hůř než Pepe. Uh-oh. Myslím, že Pepe už vařit nebude. Ok. Morello asi nemá co dělat. Taky mohli počkat, tak ochutnat to víno. Burani. Kora vína. Hoď mu tam dáreček, Joe. Třeba ho vykouříme. No, nenechaj člověka ani dojíst. A neboj, venci. Kočky se pít nebudou, budou se pít jen psy. Zajímavé, pane. Cože? Vůbec tě neslyším, brato, hrozná pecka! Ano, pane. Ty už jsi chytila toho psa, co měl být, co má být zítra k obědu. Zkusím naběhnout někudy zadem a já se je pokusím zabavit. Ano, pane. Dávej teda sebe pozor. Ok. A jak to? Kdo ho bude chytat? A kdo ho bude připravovat? A co mám teďka dělat? Já ho chytat nebudu, ty ho musíš chytit. Kurva, to jsem nechtěl. Já jsem nechtěl vyhýlovat, ty vole. Tak, a mám Thompson. Dobrý den. Já tomu rozumím. Stačilo mi, když jsem tam byl. A jen čekám, kdy zase začne s tím. Přidej mi tam další hudbu. A mám pocit, že Don Salieri umírá. Mám pocit, že Don Salieri umřel. Upsí. Upsí dupsí. Musím hlídat celý jeho životy. Ty vole, kolik jich tam je? A já mám pocit, že maličko umírám. Maličko.
Malinka to. Ano, svoje bych si taky měl hlídat. Ty vole, co ty tu děláš? Dobře, nesmím umřít, já nesmím umřít Salieri. Myslím, že to chápu. Thompson, tak. A neměl bych střílet tady do toho rohu. Ty vole. Jsem vyplýtval půlku zásobníku jen do toho rohu. Aniž bych kohokoliv trefil. Dobrý den. Kozí ven. Teda, chci říct, je tu někdo. Tak vezmeme. Ty vole! A to bylo na koho? Já jsem obojí. Mrtvej i spím. Tak když jsi... Tak teď už víš. Co když spíme, tak se promítáme do světa mrtvých. Takže ten, kdo je mrtvej, vlastně spí. A kdo spí, je vlastně mrtvej. Au. A poslední. Tak seber tu brokovnici. Tak. Co ty zvedáš? A je to. Ne, on je ještě nějaký kokot vevnitř. Ty vole. Makej, Tome! Makej! On se jenom mi trefí do Salieriho, nebo co? Ty vole! On jde po mně, on nejde po Salieri. Ty vole, neumíš si přebít? Ještě někdo tu je? Salieri, v pořádku. Asi jo. Jako očivně jsem já na tom hůř než Salieri. Co mám vůbec za oko? Ty vole, odkud? Odkud? On byl v okně, ten kokot! Ten kokot byl v okně! Ty vole, musíš dělat takový breakdance, když ti někdo trefí. Ne, přebíj. Ne, rychle, seber zbraň. Já jsem se měl asi nejdřív vyléčit. Když nad tím teďka přemýšlím. Takže jdeme znovu lépe. Hej kokote. Kokote. Kde seš? Kde je ten kokot? Já chci od tebe Thompsona.
Ten koko tam měl čekat. Jo, tady jseš. Ty vole, ty jsi tam byl pozdě. Měl jsi tam čekat, ať tě můžu zabít a sebrat ti Thompsona. Kud to bez nich cípnu. Kam zas jdeš? Tak, takhle tu máš čekat, přesně. Au. Myslím, že Salieri maličko umírá. A já umírám daleko víc. Asi bych to měl hrát na víc stealth. Dej ty kokoté. Co jsem ti říkal od... Kazíš mi moje plány. Takže. Dobrý den. Au. Polezte ven. Au. Předtím se mi tak vystřílal. Jako naprostý pro, až na to, že jsem noob. A nic mi nejde, kromě Bloodhuntu, který si občas zahraju. Ty kokote. No polez za mnou. Co tu kurva děláš? Ještě kvůli tobě zemře Salieri. Hej, ty máš být mrtvej? Ne, Salieri nemá být mrtvej. Kde jste se tam kurva pevně vzali? Tak aby hlídal všechny strany, protože neví, odkud se teleportují dovnitř. Tak už nesam. Já vím. Já vím, naprosto mi to nejde. A to vás určitě všechny tak baví, anebo nebaví, a jenom vás baví ty blbý keci, protože tento kokot najednou tu střílí. Proč, ty vole? Proč? Já nevím, jestli v těch hrách je umístěn někde nějaký random generátor, který mi dělá, že pokaždý, když odsaď vyndu ven, tak on se chová nějak jinak. Pokaždý se to prostě chová nějak jinak, já nevím, jestli tam nějaký random generátor, nebo nějaký miniaturní věc, která to prostě dokáže změnit. Tak moc. A jak jste se tam kurva vstali? Proč jste najednou vevnitř? A proč se ten Tom zvedá daleko pomalej než ti skurvení banditi, nebo kdo to kurva je? To nejsou banditi, jsou mafiáni. Ano, ano, a teď mě ještě trefí přes zeď, super. Ano, teďka půjde přímo za mnou, když většinou ani nechodí.
Teďka trefil Salieriho. Může mi někdo vysvětlit, proč se ta hra pokaždý chová úplně jinak. Jdeme se vyhýlovat. Já mám jít sem. No jasně. Já jsem prostý koko totiž. Na tohle týpka jsem maličko zapomněl. Malinka, to jsem na něj zapomněl. Tak teďka to zkusím jít tak, jak se to asi má jít. Žeby? Ano, samozřejmě tam někdo bude čekat za těma dveřma, protože ne, protože ten nemůže jít jako ti ostatní my do těch dveří. Ne! Ten musí tam prostě naprosto čekat. Já nevím, co dělám špatně. Je tu vůbec ještě někdo? Katie, seš tu? Peťko, chceš tu? Venco, seš tu? Baví vás tohle? A proč tu ještě jste? A co vás na tohle sakra baví? Teď ta hra je naprosto nevypočítatelná. No? Jo. No, a teď než stihnu vejít dovnitř, tak je Salieri mrtvej. Já už nevím, co dělám špatně. Já jdu tu hru pokaždé, ale pokaždé naprosto stejně. A pokaždé, ale pokaždé se stane něco úplně jinýho. Já nevím. Jestli jsem takový kokot. Nebo co? Víte, co vás na tomhle baví? Proč tohle sledujete? A ty se mi divíš, když ta hra je prostě tak nevypočítatelná. Hej ty, co baví tebe? Ten sápek tam normálně udělal salto a normálně stojí a mně stačí, aby mě hitnul jeden náboj a ležím tak půl minuty na zemi.
Čičo! Ty! Nelens mi na klávesnici, kočka jedna. Co mě zabilo? Vážně mě ten cápek trefil skrze. Já vím, že ty hry neumím. Já doufám, že jednoho dne narazím na hru, která mi prostě půjde. Kde nebude něco, co prostě každý ten run udělá jiný. Ale taková hra neexistuje, protože mě nejdou žádný. Jak? Protože mě nejdou žádné hry. Mně nic nejde. A to je taky důvod, proč mi lidi odchází ze streamu. Já nevím už, co k tomu říct. Já už fakt nevím, co k tomu říct. Teďka si nechcípnout Salieri, než tam dojdu, že? To jsem rád, že se aspoň někdo baví. Tak to máme rozbitou texturu lékárničky. A většinu lidí prostě nebaví to, jak mi to nejde. A to je taky důvod, proč mám na streamu tak málo diváků. Víš. Ty kokote! Teď jsem se vyhýloval. Ano! Moje mrtvola prostě zůstane levitovat. Já nechtěl do hlavní nabídky. A co jinak čete, co pak máte v plánu na zítřek? Ať se trošku uvolníme. Ano, on mě zabije, když mám skoro plný hápka. Zatímco já ho nezabiju, brokovnici, protože aut přece funguje. Tak užívej školu. Kde je ten kokot? Lezeš do té krabičky. A co pak jinak máte v plánu tento týden? Kromě školy. Co pak máte třeba v plánu na víkend? Kam jdeš, ty kokote, máš tu stát? Čete. Ty a učit se, to jsem viděl, jak se učila, když jsem tam byl. Na ten test, co se měli dneska psát. Ano, on dokáže prostřelit zábradlí za tím, co já nedokážu prostřelit ani mezeru mezi zábradlím. Protože proč ne?
To jo, ale to si nevěděl, že nebyl. A to do mě taky ser, mně stačí jeden náboj a přemýtám tam se tam jak dlouho a nemůžu se pohybovat. Vidím co... Ty já je střelím. Já je střelím a oni tam stále normálně se drží na nohou, jako to je tohle za spravedlnost. Ola Jurkoši. Já jsem to... Ty vole, ty kokote! To jsem viděl, co, já jsem viděl, co jsi psala na tu hospodu. Tak se krásně vyspí. Já nemám už jak si zvýšit mikrát. Zároveň nemůžu altabnout, protože když se altabnu, tak mi spadne hra. Já můžu být tak blíže k mikrofonu. A jinak, jaký je ten mikrofon? Stále jsem od vás nedostal zpětnou vazbu, jestli ten mikrofon lepší než ten... předchozí nebo horší. Auty. Ale proč kurva se po jednom hitu ten cápek tam přemítá tak dlouho a nemůže nic dělat s tím, co já když hitnu toho enemáka, tak ten tam normálně stojí a pak normálně střílí dál. Dí, tak to jsem rád. Tak. Dokonce mám konečně i pop filtr. Představ si to, Jorkoši. Kokote. Jeden. Nemám prostě granát. Já bych mohl vyhodit do povětří ty auta. Nemůže... Nevím, kde mají nádrž. Ano, on tu je někdo čeká přímo za dveřmi. A jak to mám kurva vědět? Proč já do nich musím vystřílet celý zásobní a jim stačí dva náboje? Jsou otázky, na které jsem nikdy nedostanu odpověď. Tak když mi odpovíš na tomto, tak proč, když on do mě střelí pár nábojů, tak se tam začnu přemítat jak naprostý kokos, zatímco já když do nich střelím, tak oni tam normálně stojí jako tvrdý I a můžou střílet hnedka znovu. To mi vysvětlíš jak. No. A on tam čeká za dveřmi. Neplas se, zavazíš mi. Přesně o tomhle mluvím. Ano, a teďka najednou mám 51 HP, když začnu. No to právě zkouším. Jenomže problém je v tom, že občas, když tu čekám až moc dlouho, tak zabiju Salieriho. Zase.
Vedle. Ano, teďka vystřelím, co ten zásobník do... Je tu někdo? Žneby? Dobrý den, pane nahoře. Tak přebij. Yes! Zvládli jsme to. Ještě teď píská v uších z té rány. Musím říct, že máš docela odvahu, Tome. Zachránil si mi krk. Jo, teď to tam asi 20krát musela to není podstatně. Pane bože, to je spoušť. Pepe se naštěstí schová. Chudák. Budu mu muset poslat nějaké peníze na opravy. To bychom měli. Pane, zajímalo by mě, odkud mohli vědět, kde budeme. Myslíte, že nás sledovali? Myslím, že ne, Tome. Mám takový dojem, že vím, kdo mě prásknul. Kdo? Carlo. Můj osobní strážce. Ten zatracený skurvy syn. Jedinej věděl, kam dnes chci jít. A ještě se na dešek vymluvil, že se mnou nemůže. Moc dobře věděl, co se stane. To zní docela pravděpodobně. To bych řekl. Roztrhnu toho parchanta jako háda. Carlo bydlí v činžovním domě v Malé Itálii, kousek od našeho baru. Ten dům má dole pizzerii. Jedeme. Tak jdeme si vyřídit účty. Tak vidíte, čete, stačilo asi tak 20 pokusů a už jsem to dal. Kde máme naše auto? Tady máme naše půjčené auto. Vezmu si Thompsona, jo Thompsona, místo než brokovnice. Fuck, já si vždycky zapomenu, že tady se nenasedá F-kem, ale Ečk. Ty vole. Ty vole, to se nestalo, celý jeden nasedej. Ehem. Jsem trošku posral. Malinka to. Tak kdyby to chtěl si... Tady to je F5. Chci dát omezovač, ať rovnou ne, zase nás nehoní z začátku. Je ty kokote. Sorry, byl nevěrný svojí manželce, teda ona byla nevěrná svým manželovi. To určitě nebyl normální civilista. No víte, já se ještě přivydělávám tím, že jsem hitman. To je tak, když člověk neumí řídit, tak na něco se vymluvit musí. Teda chci říct, já řídím naprosto přesně, to byly účelné vraždy. A jedeme. Jsou to někde policajti? Nejsou to policajti. Jedeme. A co jinak čete, co pak jste dneska dělali? Policajti. Tak to bylo čest. Je tak jsem přibrzdil pod rychlost. Omezovač. Tak. Nitelný. Čete. Budete se s mnou bavit, nebo tu mám zase být za kokota, který mluví do monitoru. Protože vlastně jsem vždycky, ale to není podstatný. Čeho mám nechat?
Jak klaxoniká. Uhněte! Říká jsem uhni. No, kokoj nejsem. Ale jsem kokot. Ten kokot by mluvil takhle do monitoru. Když mu nikdo neodpovídá. Benzinka. Tak, ale jak nemá být kokot, když vy se mnou nekomunikujete? Co mi k tomu řekneš, Kitty? Jo, ty nic, ty se mnou nekomunikuješ, stejně jako ostatní tady. Dobrý den. On to není. Utíká nám po požárním schodišti, Tome. Počkej, to bude ten cápek, co bude utíkat v těch trenkách. To si pamatuju. No jasně. A je to. Tak není. Nepárej se s ním tak, je to sráč. Víte co, pane? Co? Ještě nikdy se nezabil chlapka ve spodňárek. Je to nic. Já taky ne, všechno je jednou poprvý. Toky, ty chceš taky zabít cápka ve spodňárek? Stávkování není žádná legovace. Ale, koho pak to tady má? Zdravím tě, bratříčku. Co pak to zas provádíš za neplechu? Ale, tady pánovi se zdají finance naší odborové organizace příliš neprůhledné a chtělo by se mu stávkovat. Vždycky říkám lidem, že stávka je špatná věc. Moc špatná. Pokud ovšem není řízená mým drahým bratrem za určitým vyšším cílem. Tohle vám neprojde. Chlapi vám ukážou. Myslím, že bych jejich odvahu nepřeceňoval. Vy svině. Ale kvůli této diskusi jsem bohužel nepřišel. Teď dostaneš několik, doufám, že podnětných impulzů k přemýšlení o principech, na jakých pracují odbory v této svobodné zemi. Pokračujte, chlapci. Co tě k nám přivádí, bratře? Salieri je naživ. Cože? Jak to mohl přežít? Bohužel, pokud vynecháme jeho osobně, tak se nemáme koho zeptat, co se stalo. Naši muži jsou mrtví, návštěvníci restaurace jsou mrtví a ten práskač Karlo taky. Mohl bys už konečně držet hubu? My se tady pokoušíme bavit. Běž do prde! Takhle se s panem Morarem nemluví. Hulvát. Pane bože, měl tam být sám. Jak by mohl takovej dědek zabít tolik našich chlapů? Je stejně starý jako já, takže bych ho tak nepodceňoval. Co má s tím společného sa? Myslím, že teď právě plánuje, jak se nás zbaví. Co budeme dělat? Zkusím něco vymyslet. V každém případě si dávej dobrý pozor. Teď po nás určitě půjdou jeho nejlepší lidi. Takže jsme ve opravdový válce. To už jsme dlouho, ale teď víc než kdy předtím. Dobře se opatruj, bratře. Pane, vypadá to, že už má dost. Co máme dělat? Doražte ho a hoďte do moře. Jej, nové autíčko. Všechno nejlepší, to bude ta loď, ne? Tome, ten pokus o atentát znamená, že nám Morello otevřeně vyhlašuje válku. Nám teď nezbývá nic jiného, než se podle toho zařídit. Naše síly by byly skoro vyrovnané, kdyby Morello neměl spojence v politice.
a neovládal díky svému bratrovi i další důležitý organizace ve městě. Když ho těchto lidí zbavíme, bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může zdát. A to je přesně to, co teď musíme udělat. Zbavit ho silných spojenců. Tak, a jak je známo, je úplně zbytečné svádět velké bitvy. Stačí dostat vojevůdce a vojáci se vzdají bez boje. Přesně to uděláme. Dostaneme je jednoho po druhým. Koho přesně máte na mysli? První je na řadě pan radní, který nám už způsobil tolik problémů. Morello ho dostal do politiky a za to má u něho velkou podporu. Pošleme ho pěkně za jeho synáčkem. Dnes je k tomu nejvhodnější den. Pan radní totiž slaví narozeniny a rozhodl se to udělat pěkně velkolepě. Bude mít oslavu na parníku s projevem pro novináře s ohňostrojem. Bude tam spousta lidí, kteří když uvidí, jak dopadl, neodváží se proti nám ani pohnout prstem. Zní to trochu riskantně. Ale výsledek stojí za to riziko. Vincenzo ti teď řekne náš plán. Jak jsem řekl, bude se to odehrávat na parníku. Dostat se tam nebude bez pozvánky vůbec snadný, ale věřím, že ty to nějak zvládneš, Tome. Nesmíš vzbudit pozornost dřív, než nastoupí náš cíl. Samozřejmě, že zbraň sebou přes ochranku neproneseš, ale o to jsem se postaral. Jakmile se dostaneš na palubu, běž na jednu z pánských toalet, je tam schovaný malý kapesní revolver. Potom musíš chvíli počkat. Radní bude nejspíš zalezlý ve své kajutě a vyleze ven až se svým projevem, kdy oficiálně zahájí oslavu. A to je tvoje chvíle. Při tom projevu ho musíš oddělat, Tome. Musí to být veřejně. A projev je k tomu ta nejlepší příležitost. Bude tam dav lidí, mezi které se půjde dobře schovat. Ten revolver má krátký dostřel, ale nablízko je zatraceně účinný. A co potom? Rád bych se dostal na břeh živej. Potom nastane asi trochu zmatek, na lodi budou asi nějaký stráže a radši bych se jim v tom chaosu vyhnul. Jinak ale stačí dostat se na příď, protože tam přirazí Pauli s člunem a odveze tě do bezpečí. Tak co, Tome? Není to žádná legrace, ale mělo by to vyjít. Dobře, udělám to. Loď kotví v přístavišti na Central Island. A pospěš si, ať ti to neuvědem. Občas se mrkni na hodinky. Hodně štěstí, Tome. Tak jo. Jdeme na to. Uí. Já tam musím jít poslím. Ne. Papa Salieri. Takže jdeme si vybrat auto. Tak co čete? Kdo pak tu zůstal? Já si vezmu tohle auto. Tenhle typ ještě neznám. No, nejdřív musím pomluvit s Bobem. Tak jsem zase tady, Ralfe. Já za Ralfem. Dneska bych potřeboval něco jen tak na jedno použití, protože kdo ví, jak tahle akce dopadne. Ahoj, Tome. Já jsem rád, že tu seš, můj otroku, teda chci říct, moje ženu. Mám tady tenhle auták, jsou dnes populární. Taky jsou dost bytelný. Podívej, jak jdou snadno otevřít. Mě zajímá, co tě na mých streamech baví. Jo, paráda, Ralfe, to mě bude stačit. To víš. Říkám, že by mě zajímalo, co tě na mých streamech baví. Počítám, že kdyby tě nebavil, tak by sem znechodil. Nemám pravdu. Vždyť já nejsem vtipnej. Já jsem spíš smutnej, trapnej. A ne vtipnej. Cringe jsem. Máme zvač. Ty jsi něco pila? Tak proč si myslíš, že jsem vtipnej? Pochybuji, že by si střízlivá tohle myslela.
Na se mi nezbývá nic jiného, než ti věřit. Promiňte, policajti, já do vás určitě nenarazil. To byl vzduch. On tam je až moc hustý, víte? Ne. Já jsem další policajt. No tak už mě ztraťte. Vy kokoti, ztraťte mě. Ano, všichni policajti byli anormální. Super. To jsem přesně chtěl. Ne, za mnou jedu. Ne. Rychle vystup. Utíkej. Já tu nejsem. Bu, já tu nejsem. Tak, ztratil se mi. Tak to bylo čestný, jak to hnedka projeli po tom, co jsem je ztratil. Tady je otevřeno. Dobrý den, je někdo doma? OK, tak já vlezu do cizího baráku, protože je to otevřený. Proč mi ne? Oh, I see, tady je v oblečení. Právě jsem někomu ukradl oblečení. Snad to nebylo ženský, dámský oblečení. A to bych asi poznal. Kdyby tam byla mezi tím oblečením podprda. To bych si ukradl domů. Teda co? Tu podprdu bych určitě tu nechal. Ano, neboj, užiju. On ani po mně nechtěl tu pozvánku. Zajímavé. A divím se, že Kitty nějak nezareagoval na můj sexistický vtip, teda co? Tak jdeme hledat braň. Protože ty nemáš ráda, když ti nazývám typickou ženskou. Nebo když dělám takový sexistický vtipy, ty to nemáš ráda. Například když jsem řekl, že seš na svém obvyklém místě u plotny. Hledáme záchody. A za co mi nakopeš? Teď jsem jenom řekl, že bych si vzal tu podprdu domů, teda... Co? Záchody. Dobrý den. Tady nic není. Jdeme hledat druhý záchody. Ne. Tady nemůžu vzít ani cizí ženskou podprdu domů. Teda co? Sebral jsem kbelík. K čemu? Je mi kbelík. A proč ne? Nevážně, k čemu je mi kbelík? Tak papa. Ale teď jsem hodnej.
A kam vůbec jdeš? Tu budu zase jediný budu vlastně kogo, co mluví sám za sebou zas. Ach je. Uj, a teď pak utečeme ven. Tady má někdo mozkovou nemoc. Na lodi. Jo, já jsem vlastně posádka. Proto po mně nechtěl tu... Všechno v pořádku. Proto po mně nechtěl tu pozvánku. Ne. Mám kýbl. Teď jsem trošku zmatený, co mám dělat. A tady jsou vlastně ještě záchody. Do prdele. To se musí stát zrovna mě. Plavčíku, kde pak je plavčík? Plavčíku, kde je plavčík? Je plavčík tady? Není tady plavčík. Plavčíku. Ty jsi plavčík? Potřeboval bych klíče od záchoda na horní palubě. Jo, klíče od toho poblitýho hajzlu. Ty máš si plavčík. Někde tu běhá. Všechno v pořádku. Je to tu vynikající. Hej, slyšel jsem, že máš klíč od záchodu na horní palubě. Neotravuj, mám spoustu práce. Ale ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Dobře, možná bych tě půjčil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je, a pak mě přijdeš vrátit. Budu čekat na zájem. Uklidit? No jasně, spolehni se, kamarád. Budeme uklízet poblity, hajzlo. Jej. Jej. No pojď, čičo. Au, do pič. Ještě příště si ty drápky nech od cesty, jo? Tak, kde pak si schoval? Soukromý pokoj pana radního.
Tak, a teďka jdeme čekat, než to celé začne, ať můžeme zabít pana radního, teda co? Dobrý. Buď zdrav, Johne. Doufám, že se ti to líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající. Dobrý den. Doufám, že se dobře díky, bavíte. Moc rád. To je vynikající, že jste přišli. Děkujeme. Skvěle. Myslím, že čas. Ano, napiju se. Vítám vás všechny na téhle. Na závěr má být velký ostrůj. Tak kde má ho najít? Dobrý, nestihl jsem utíct. Nebudu muset zaučistit ty hajzly, že ne? Budu! Super! Jdeme si se jenom. Kýbl. Aha, ještě jsem ani neobjevil ten... Aha, je super. No, kdo tu v chatu? Kdo tu v chatu zůstal ještě? Nebo už mě všichni opustili, protože mají svůj život. Měj se, Jorkoši. Prosím tě, nevíš, že jsou klíče od toho rozbitýho záchodu? Neotravuj, mám spoustu práce. Hele, ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Dobře. Možná bych tě učil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je a pak mě přijde. Dal mi ty klíče? Nedal mi. Hele, ty klíče bych docela potřeboval, něco jsem tam ztratil. Možná bych tě učil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je a pak mě přijdeš vrátit. Budu čekat na zájem. Uklidit? Jo, můj vlastně zapomněl vrátit. Tak, kde pak si schoval? Jdeme vrátit Plavčíkovi klíče. Pak zabít pana radního. No vidíš, že to šlo. Nejseš tak špatný. Můžeš si otevřít tu klidovou firmu. Jo. A
tebe budu používat jako hadrka. Tak, a jdeme nahoru. Chce připravit na zabití pana radního. Dala bych si ještě kávu. Alexi svýho. Že teďka to bude prostě hrát na čekanou. Buď zdrav, Johne. Doufám, že se ti tu líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající. Dobrý den. Doufám, že se dobře díky, bavíte. Moc rád. To je vynikající, že jste přišli. Děkujeme. Skvěle. Máme štěstí, myslím, že je čas. Takové počasí. To určitě. Na závěr má být velký ohňostroj. Naposledy jsem nějaký viděl, když mi bylo 8. Zapálili jsme se spolu žádný zpět, když jsem před 40. Počkej, já to můžu udělat ze spodu. Jestli teoreticky. To trefím. Do piče, ho nezabil. Tak takhle mi to nevyšlo. Dvakrát mi to nevyšlo. Ne, prosím, smiluj se, nezabíjej mě. Ne, prosím, nezabíjej mě. Všichni vtipneme. Je tady. To jsem to lidi posral. Tak, a je to. Utíkej, utíkej. Ne, on mě střílí. Dorazil jsem horka. Tady je loď. Zvál jsem to. Nebylo to zas tak těžký. Tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergea Morela juniora.
Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnu. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Tak, a jde se. Za Vincenzem. No pojďte ke stolu, pane Vincenzo. Vincenzo, potřebovali bychom Thompson a nějakou pistoli pro Toma. OK. Tady to je, chlapci. Ať se vám daří. Díky. Má furt ten... Ty, kolik mám těch koltů? Má dva kolty. Tak co máš už za zbraní? Nechci odstranit vozidlo. Vezmu se to. Do toho se ještě nedostanu. Tome? Nazdar, Ralfe. Potřebujeme auto. Jo, mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Pauli. Má novej typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Stačí to takhle šikovně pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno. Hotovo. Já mám... Ráda, tak jedeme to, Tome! Jedeme. Mám pocit, že se něco pokazí. Mám taky nejblahý pocit, že se něco posere. Ty vole. Tak. Jedeme s tím. Jeden policajti v dohledu. Fuck. Mm-hmm.
takový... Ne, nikde není žádný policajti. To se bude hodit i pro naši prácečku. Hlavně nezničit tady tu telefonní budku, to by poměli postranit. Zim. Chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel pan Morelo tady dnes není, zkuste to. Au. To není on! Zdrej, Morelo tam není! Upsi, upsi, dupsi. To jsme trošku posrali. Ten chlap, co si ho oddělal, nebyl Sergio. Chápeš to? Sergio v té hospodě dneska vůbec nebyl. A kurva, tak to jsme v mrtě. Jdeme zpátky k Salieri. Ano, oni po nás chtěli a prostě policajti, fuck it, neřešíme. Až se tu střílí. Teďka tu vycouvat a jedem. Zatočíme. Na mě to nenajíbal do té benzinky. Nechci nějaký výbuch. Že jsme se třásli. Ne se třásli. Jdi do prdele, střílí tu po nás nějací kokoti, to nevidíte. Ty vole, fakt. Já to nevědu nahoru, že? Věď to prosím. No tak, to zvládneš, to zvládneš. Ty to zvládneš, vyjedeš to. No. Šíkovný autíčko. Šíkovný autíčko. Tak. Mám pocit, že jsme ty třásli. Pokud střílí ten kokot. Nikdo po nás nejde. Poli, nebuď zas tak paranoidní.
Dělejte. Půjďte ten most. Jeď, autíčko, jeď. Autíčko moje milovaný, jeď. Tak. Nevím, proč pod hra jako, že jsme, že nás prohlasili, když jsme se třásli. Takhle se zatáčí. Takže do Solierho paru, dobře. Jeho bar. Já na tebe troubil, ty kokote. Vždyť jsem se z jich zbavil, ty vole. Jsem se jich zbavil, ty chule. Kde mám jako jít zabít? Tak si vezmu teda jiný auto, ale. Já nevím, třeba tohle. Jdeme je zabít, ty pronásledovatele. Že jim asi ujet nemáme, protože to jsme právě teďka udělali. Ujeli jim, ale jim to nestačí. Teď je dobrý, nejedu na 30, jedu tak max 30. Ale krásna. To jsem si to vybral za auto. Tím to nevědu nahoru. Jak co jsou tu ti kochuti? Se to auto třese. Jo.
Ježiši, jděte do píči. Polí, ty zasraný kokote. To neumíš nastoupit do auta. Tak dobře jsme to měli rozjetý. A jdeme dolů. Ne, ty kokote. Možná maličko neumím řídit. A ty číčo, ty tu nedělej brikula. Tak. Uj. Ještě než půjdeme, tak udělám jednu věc. Tak neudělám. To by vyvolalo rozruch. Nechte mě vykokoti. Tak tady to bylo osudný, kdy jsem je zabugoval. Tak co, teď už jim můžu ujet? Promiň, kokote. Jo, teď už jsem jim mohl utéct. Zajímavé. Děvkaři. Víš, proč existuje mužské označení děvkaři, ale ne ženské označení mužkaři, nebo... Proč jsou jenom ženy děvky, ne muži děvka?
A muži jsou jenom striptéři. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincencem nový plán. Bif nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergio takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Pak už se jenom budeš dívat na ohňostroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít. Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snazší. No, já nevím. Mně připadalo snazší zatelefonovat a nestarat se v zabíjení, ale to je vedlej. Tak to auto si teď já nevezmu. Co to bude? Pohřebák si nevezmu. Tak si vezmu tohle hernu. Ne. Tohle si vezmu. Když čo padáš? Ty vole, nedokážu vyjet ani z garáže. Ach, jich ouvej. Ještě si musím skočit pro bouchačku k Vincenzovi. Vždyť jsem teďka od tama odcházel, ty kokote, to si to nemohl vzít společně s tou bombou. Jo. Jo, ty jsi tu bombu nevzal. Vezmu to dolem, tentokrát, to mám moc často nejezdím. Tak. Juhu. Přijel zatáčku. Ježiš, to je policajt. Zase jsem přijel zatáčku. Tancující auto. OK. Očividně už jsem viděl všechno. V mafii. Nejdu v protisměru. Jel jsem v protisměru, ale to ty strážníky nezajímá, je zajímá, že jsem překročil rychlost. Mě to teď dělám tolik přestupků, že... A jediný, co ty policajti zajímá, je, že jsem dělal překročil rychlost. A občas, že jsem jel na červenou. Jenže jsem jel v protisměru, to je naprosto uprdla.
A jsme skoro v Oakwoodu. Již, nestůjte tu jako kokoť. Au, ty čičo jedna skurvená. Ty drápky si nejko cestí, kočko. Nebo ti odsaď ho vyhodím. Tak. Ježiši, už zase. Nebo jak říkal ten květinač. Ale ne, už zase. Reference na jeden film. Vím, že mám kolik lidí. Vlastně, když tu nikdo není, tak to nemůže uhádnout nikdo. Tak. To bude ono. Tak se na to podívám. Zaparkuju prostě. Takže. Hej, co to tam děláš, ty hajzle? Oh. Teď já nevím, jestli jsem tam tu bombu dal, nebo ne. A nejspíš jo. Když jsme si udělali kolečko. Že tam vám, mám totiž vlastně čekat, jsem si teďka uvědomil. Už tu nejsou. Už tu nejsou. Tam jsou. Tak jeden byl sražen. Jak jako uprchl? To vážně teďka budu muset. Já nechci jet celou tu cestu znova. Já se procent času jsem jel. Pak jsem dělal jednu věc. On mi zdrhnul a já jsem teďka přijel svoji zatáčku. Ty vole. Bože, když někomu odepisoval. Při streamu. Víš, teďka to bude nahouze, ne? Víš, řekneš, že ten most bude nahouze. Tohle ještě scházelo. To ti po mně šlo policijní auto. Dobrý, není to nahouze. Ale
už mě chtějí zatknout, to jsem to teda dotáhl. Daleko do kriminálu jsem to dotáhl. Kokoti! Já si půjčím. To, jako vážně, to auto prostě zmizelo. To auto prostě samovolce mě zmizelo. To není fér. V jednu chvíli tam bylo a pak prostě udělal puf, bylo fuč. Žádný policajti široko daleko. Vážně by to tak tenký sloup neporazilo. Kdo mi píše, který kokot? Dobrý, nikdo. Jedeme. Teď jsem jel kolem policajtu. To byl strážník, naštěstí jenom. Strážníci mě nikdy nechtějí zatknout. Beru zpět. Pokud neudělám nějakou píčovinu, tak mě nechtějí zatknout. Jdeme do Oakwoodu. Jo, to je hustý auto. Tohle jsem nemyslel. Já budu muset setřást, než dojedu tam, protože to by bylo až moc nápadný. Kdybych tam dojel s policajty v závěs. Já jsem mám strážníka, vám je to upíjela. Hustý. Tak já jsem to měl je dřív zabít, než dali pátrání. Ano, to tady přijedu další. Super. Ty vole!
Vážně mi to neulehčujete, mistře policajti. Mistři policajti, mi to vážně neulehčujete. Ježíš, další! Gangbang na mě rovnou, ne. Ty kokote, jeden skurvený. Nemůžete mě prostě nechat bejt. Dobře, ještě mě chcete zabít, super. Já už nebudu odepisovat ze jízdy, slibuju. No už zase voca. Ach jo. Nenávidím dělat víc věcí najednou, protože takhle to pak končí. A proto lidi neodepisujte za jízdy. Nečumte do mobilu za jízdy, dopadá to špatně. Viděli jste teďka názorný příklad. Sem. A tenhle plot by to taky, to auto určitě taky neprorazilo. Je tu všechno z bedroku nebo čeho, nebo co? Je to prostě do všeho. Když to auto narazí, tak to víc zničí to auto, než tu danou věc. Nejspíš jo. Nejspíš tohle je bedrockový město. To je spekulant. Policajtů. Přes tenhle zvědací most. Teda myslím, jo, je to zvědací most. Jsou tu dva zvědací mosty v tom případě. Mezi. Od Central Islandu. Tak, narazím tu na nějaký další policajty by mě zajímal. Jo, narazím. A tím se rychle ztratím. Jednou pocitu. Tady jde pocitu.
Už tam skoro jsme, teď už to musím dát, teď už tam dojedu a dám, zvládnu. No. Díky, že jsi mi pomohla, Salta. Jak? Může mi někdo vysvětlit, jak ten kokot uprchnul, když jsem za bary, když jsem stál před hlavním vchodem. Jak ten kokot mohl utéct? Promiňčičo, to nemůže být safe přímo před tím. A je to, že teďka, když jsem srazil tu ochranku, tak jí to nic neudělal. To jsou otázky, na které neznám odpovědi a musím zase jet tuhle zdlouhavou cestu kvůli tomu. Jej, já tak rád jezdím. A jsou tu dvě skakací. Já tak rád jezdím. Já tak strašně rád jezdím a vyhýbám se policajtům. Jej, to je úplně moje nejoblíbenější část téhle hry. Policajti tu nikde nejsou, nevidím. Nevidím nikde policajty. A vidím. Jízda na červenou, to jsem si neulídal. Tak já budu hodný a zaplatím pokutu. Ne, nebude. Teď pál to do piče, ať můžu to napálit. Ať to můžu jít rychle. Nemůžu jet, protože za mnou jsou policajti a já mám červenou. Tak, zbalil jsem se policajtů, jej. Můžu jít na červenou, jak rychle chci.
Oak. Oakwood, je, už vidím Oakwood na mapě. Tramvaj. Já se jednoduše vyhnu. Ježiš, už zase. Tak ukážte kokoti. Pane, to už je váš druhý přestupek. Budu vás muset pokutovat. Opravdu se omlouvám, pane. Druhý? Ono se to počítá. Ne, nebude. Protože to nějak sčítá. Já nevím, já jsem vždycky předtím ujížděl. Jak mohl tento policajt vědět, kolikát je to můj přestupek, když mi to dával ten jiný policajt? Se na to podíváme. A mi on zdrhne teď, ne? Jak? Já si dojdu pro něco na posilnění, protože já fakt nevím, co dělám blbě. Aha, díku.
Takže jdeme zase. Jak pak se vede? Ale žiju. Zatím. A co ty? Právě jsem přijel nějakou ženskou, co mi po mně křičá šílenče. Možná jsem tě narazil cápku, ale to je jedno. Život. Life. Nic není. Or life. Deprese. Anxiety. Ty vole. Chtěl by to vypínat, že ten... Be right back.
Musím tady zas. Au, do piče. Dáme tomu poslední pokus, pak se na to vykašlu, protože mě bolí záda. Už. Chci se jít natáhnout. Tak. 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 No už tam budem. Tady zatočím. Ne. Cool. Tak už tu budem. To bude ono. Tak se na to podívej. Tak cípni. Já nechápu, co ten placer. Já nevím, co dělám špatně. Dáme tomu ještě jeden pokus, protože já fakt nevím, co dělám špatně. Dělám prostě jen to, co mi bylo cvičeno. Nic víc, nic méně. Stejně nějak zvládá ten Sergio utéct. Já 90% času tam jedu, když tam za 5 minut chcípnu. Protože prostě proč ne? Ježiš, zase nějaký strážník. Moc aktivní.
Já vím, že rychle jedu, a díku. Bys taky rychle jel, když kurva musíš jet z jednoho konce na druhý konec mapy. A musíš takhle jezdit furt dokola, protože sotva tam dojede, přijedeš, tak se tam i se posere a ty musíš tu celou cestu jet od znova, protože kurva nevíš, co děláš špatně. Jediné, co jako dělám, že takhle platím pokuty za auta, protože těm auta neumím ztratit. Já tomu dám fakt poslední pokus, pak se na to pro dnešek vyseru, protože ty záda už jde pak bolí. Anyway, a díku, všiml jsi z nového mikrofonu, neboli nového zvučku. Nebudu ASMR streamem ani omylem. Zůstanu pěkně herní streamer jako doteď. Protože to mi aspoň sem tam občas výjimečně vynáší. ASMR streamer bych se vůbec neuchytil. To bude ono. Tak se na to podívám. Když mu zabarikáduje výhled. Ano, zkusím se být aktivní. Můžu se prekáruji výhled. To by nefunguje. A on jde dovnitř. A jak jsi měl kurva vědět, že on vejde dovnitř? On to byl jen na cigárku. Tak a rychle utíct. Ta jeho milenka. To ne, hej, stop, kurva, stop! Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. Zase se to posralo. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ji ho půjčil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Paulie vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Sergio ještě zastihnete.
Jej, zase na ten třetí ostrov až. Super. Tak, ahoj. Já přemýšlím, jestli není většina herní doby jenom řízení toho auta. Moc se ještě zvedá, ne? Neříkej mi, že se zvedá. Neříkej mi ani to ze srandy, že se zvedá. Ale já umím řídit. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset kontrolovat. Co jiného dělat, když se ten most zvedá? Dobře, pane Rezupení. Doufám, že se to už nebude... Co vidíš? Jak umím nádherně řídit? Řekni mi, co se ti na mém řízení nelíbí. Protože kurva, mě už nebaví jezdit. Prostě jen tak pomalu, když jezdím každou chvíli. Kdybych jezdil sem tam za čas, tak bych nejezdil tak rychle. A teď už mě prostě nebaví. Chci tam být rychle, bolí mě záda, takže prostě se tomuhle nevyhnu. Ne, jen prostě nechci mít zase u nějaké hry přes několik set hodin, jenom kvůli tomu, že budu dodržovat skurvený předpisy. Stačí mi, že jsem měl víc jak 100 hodin na Jump Kingovi, ke kterému se ještě musím vrátit. A samozřejmě ten most bude je zrovna nahoře. To přeskočím. Ují. Taxík. Tady se zase něco posere, ne? Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černé. To jsou oni. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A? Kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Bolí. Kokote na sedy. Kam tu jdeš, ty kokote jeden? Na sedy.
Tohle auto už je dosti na sračky. Zabili Polího. Tamhle ty chlapci v černý. Tak. Ty kokote jeden. Já za tu nehodu nemohl, on do mě najel ty kokot jeden z... Neupozorňuj mě na každou bouračku jenom kvůli tomu, že to byla bouračka. Já za to nemůžu, že do mě najeli. Předstál jsem se mi to těště se zásnout policii. Je pátrání, to jsem to dlouho neměl. Kurva, proč ten kokot odhodil tu zbraň? Je můj pozabíjet, to byl účel, to bylo to, co jsem chtěl. Já vím, já jsem vystoupil proto, abych je pozabíjal, abych se zbavil toho auta a zbavil se toho skurveného pronásledování. Ale ne, on místo, aby po nich střílel, tak odhodí tu skurvenou zbraň, protože proč kurva ne? A jakým policajtům je uprdel, že po nás někdo střílí. A díku, neprovokuj. Tohle není důvod, proč jsem zase začal streamovat. To je debilní keci, fakt. Tak, točím se. Kuko, to je skurvenej, proč mi tam jel? Tak. A je to. Jsou na boku. Bavil jsem se jich. Pokud nechceš, abych zase přestal se streamováním, tak ne. A jde se čekat.
Jak to, už se to posune, kurva. Já to nemám celý den. No hurá. Pam padam padam padam. Takže zpátky do seriálu baru a tam to... A to útnu. Ují. Jedu v protisměru. A to je už jedno. Nikdo mě nechytejte, nemám na to dál. Tak. Tak. Zatočím. A za chvilku jsme vstali jedy o baru. Jej. Ještě se zbavit. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že se to už nebude opakovat. Nastup, Pauli. Pauli! No, konečně. Tak.
Ují. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Ano, za všechno může Tom totiž. Amatér. Že ty závod nezavírají. Jeď! A ta hra spadla. No, tak já si myslím, že tohle je znamení. Abych utnul stream. Protože ta hra se vypla. Já nevím, co dál. Ne, ona se udělá do lišty. Asi to znamená, že spadne, protože... Tak to tady funguje u té staré mafie. Že když altabnu, tak ta hra spadne. A ona se teďka udělá do lišty, tím pádem spadla. Já se nás budu těšit zase.
Zase někdy příště, mějte se zatím. Adios. Mm-hmm.